Ty malé, Honzo potom neberne už to. Ale to jsou Honzo ještě pěkné kusy. No. Ale oni se prostě schovávají tu, jak máš taky skrumel, tak nechytneš. Vím, že tam je důra, jak se to tu krmilo, víš? Tak to naležte do kadě, když tak to pustíme pak. Víš, jak to se plete s těma vlastníma. To jsou ti lidi.